Další agendou, kterou tady v Británii máme, tak jsou volby nadcházející, a to tedy volby londýnského starosty a do velké části místních zastupitelstvech. Nejsou to všechny, jsou to jenom některá. Tady je to vždycky rozdělené, protože Británie prostě tím, jak je větší než Česko, tak je to tady trošku jiné. Navíc někde byly mezi tím mezičase vždycky ty doplňující volby. A zatímco v Česku třeba, když nějaký ze zastupitelů a nebo radních z nějakého důvodu musí svoji funkci opustit, ať prostě odejde, vzdájí nebo třeba zemře nebo něco takového se stane, tak prostě se vezme hned ten nejbližší náhradník, který tam byl, tak tady se to nedělá, tady se prostě vyhlásí nové volby. A tak je to tady trošičku takové jako specifičtější, ještě ta komunální politika je maličko jiná, ta samospráva a správa se trošku liší. Toto nás čeká. S konečnou platností teda nebudou volby celostátní, ačkoliv Rishi Sunak tvrdí, že bude předčasné, tak přesto vlastně jako pořád nedokáže říct termín. Zdá se, a protože termín voleb vlastně musí vyhlásit, teď jsem zapomněla kolik, asi 45 dnů před volbama, no prostě necelé dva měsíce před volbama, aby se, a opracuje, ono je to ještě na pracovní dny, no prostě dá se říct, že v podstatě zřejmě je vyhlásí na poslední chvíli obvykle a zřejmě určitě až po prázdninách, čili je teď už jasné, že prostě se budou konat pouze tyhle ty volby. No a Britové poprvé se neúčastní červnových voleb do Evropského parlamentu, God say dank, jak bychom řekli u nás doma v Sudetech. Ušklivé slovo, za které mě některé budete mlátit a jsem se toho vědoma. Tak, to God say dank myslím ty Sudety, já vím. Ale já jsem to tak zvyklá trošku i s lehkou ironií používat, takže tak, no. Pardon, já se taky dívám dolů, mám tam takovou svoji agendu, co tam chci všechno říct. Takže volby. V podstatě i tyhle volby, protože v demokracii, protože demonstrace fungují, nefungují, tady možná trošku víc než v Česku. V Česku teda opravdu se podařilo velmi důkladně zničit občanskou, nebo začít ničit občanskou společnost a aktivity ohledně demonstrací, což je dost smutný, protože je docela děsivé, že zrovna strany, které si říkají demokratické, ten takzvaný demoblok těch pět stran, ta pětikoalice, která teď v Česku vládne a která se oháněla tím, že oni jsou ti, kteří hájí tu demokracii, no tak vlastně nakonec jsou to oni, kteří v podstatě pomohli zničit jeden nástroj demokracie, a což jsou právě demonstrace, neboli jeden z projevů občanské neposlušnosti, respektive můžete si udělat demonstraci, ale jejich média, oni mají velkou část mainstreamových médií, kterým jim jsou minimálně nakloněny, takže pomohli zničit a dehonestovat většinu těch lídrů, kteří se postupně v těch demonstracích vlastně nějak vystřídali. A teď jsem ještě koukala, že se vlastně, jak se budou dělat ty tramvajové koleje na Václavském náměstí, tak na Václaváku už si asi lidé nezaprotestují, ale to nevadí, tak pořád zůstává, já nevím, Letná nebo Staroměstské náměstí, nebo na Staroměstské, pardon, jsem chtěla říct Malostranské, pořád zůstává dost jiných míst, ale ono to nevadí, protože tady byl ten problém, že vlastně byl ten rok, kdy nebyly moc volby. No, nebyly volby. A teď si myslím, teď už se lidé mohou vyřádit jinak, takže není potřeba v tuhle chvíli demonstrace. Myslím si, že už všichni ví, co a jak. A navíc je to vždycky těžší, horší pro každou vládu, když nedělá demonstrace, protože v ten moment lidé se můžou na těch demonstracích trošku jakoby vyvstekat nebo ukázat svoji naštvanost. Když nemají tu možnost ukázat svoji naštvanost, tak jí tlumí v sobě, no a pak vám to nandají u těch voleb. Já teda teď se trošku odskakuju do Česka. Já si dokonce myslím, že já predikuju, že evropské volby v Česku budou mít tentokrát takovou účast, se kterou nikdo nepočítá. Dokonce si myslím, že účast volební v Česku bude možná stoupat až k 50%, řekla bych klidně 45-50%. A myslím si, že tentokrát to bude hlasování nejen o vládě, ale i o Unii. Protože tady funguje jeden aspekt. A já to právě srovnám tady s Británií.
Protože ono to vlastně je určitý jubileum i pro Brity, kdy vlastně bylo to referendum. A tenkrát se to opravdu stalo dalším referendem o Brexitu. Tady bylo jedno referendum, že jo, 2016, kde Britové se rozhodli, že chtějí odejít, nadpoloviční většina. A pak se to strašně dlouho vleklo, lidi se strašně hádali, bylo to naprosto šílený. A pak byly další dvoje, jakási neoficiální referenda, která vlastně potvrzovala a obě 100% potvrdili Brexit. A to byly právě volby do Evropského parlamentu, kde tenkrát naprosto dramaticky vyhrála Brexit Party tenkrát pod vedením Nigela Farage, který opustil svou UKIP a vlastně v podstatě si vzal všechny vystřely nahoru. Volilo je tenkrát dost konzervativních voličů, ale dokonce i dost lidí z Labour Party, protože obě ty strany, jak konzervativci, tak Labour, pravice, levice, středopravice, středolevice, dojeli jaksi na to, že právě oni mají ty strany, mají tak velký spektrum voličů, že oni v podstatě vlastně tam měli křídlo pro a proti Brexitu. A na to dojeli, protože lidi už pak byli tak unavení, že už nechtěli poslouchat žádný takzvaný oranžový konzervativce, což jsou konzervativci, kteří měli blízko k liberálům a kteří chtěli zůstat, David Cameron, Theresa May a tak dále. A pak Labour Party, paradoxně lídr Jeremy Corbyn, že za velký levičák, marxista, tak leninista, dá se říct, tak ten v podstatě taky chtěl odejít z Unie, protože vlastně pro něj byla ten zlej globalista. Takže jako tam to bylo hrozně rozdělený, že jo. A ty volby do Evropského parlamentu ukázaly zcela jasně, že bank vzala Brexit Party a pak ještě ten zbytek těch voličů z těch stran, který taky chtěli jasnou odpověď, tak potom tam hodně vystoupali liberální demokrati, kteří taky byli v podstatě jediný zase, kromě Brexit Party, kteří měli jasný 100% postoj a ty měli zase, že chtějí do Unie. Ale přesto Brexit Party vyhrála. Takže tam to bylo jasný, tenkrát vlastně Nigel Farage a všichni tam nadšeně šli do parlamentu a wow, prostě. A oni byli samozřejmě naštvaní, že vzpomínám si, jak se ošklívala Dita Charanzová, ta úplatná osoba, co tam sedí v Evropském parlamentu za ANO. A ANO jí zatím ani nějak jakoby se nesnažil dát dokupy, taky trošičku zklamání, že jo. Tak se ošklíbala, vzpomínám si tenkrát na to jedno video, jak ona se tam ošklíbala, když měla dávat, když mluvil Nigel Farage, no to samozřejmě prostě tak. To je osoba, která nikdy v životě nic nedokázala, akorát žije prostě z evropských peněz, jo, prostě jeden z dalších evropských parazitů. Takže... No a dalším referendem, jakým si potvrzovacím, potom byly ty volby 2019 na podzim roku, vlastně o nějakou dobu později, že? Takže kde taky naprosto 100% absolutně převálcovali konzervativci, kteří ale vykradli tenkrát Brexit Party, která se teď sformovala do té Reform Party a která teď je výrazně dohání. Já vám ohledně Brexit Party a těch půlů neboli průzkumu veřejného mínění a dalších věcí, co jsou teď ještě jakoby další i pro ty celkové volby, co budou teda někdy na podzim, zimě, to zřejmě uvidíme, tak vám ještě řeknu v dalším videu, ale to spíš až tak třeba za měsíc až potom, protože oni jsou zatím docela zajímavé věci, ale myslím si, že ne tak důležitý, aby vlastně byly pro vás asi v Česku v tuhle chvíli tak důležitý, abyste to potřebovali vědět. Takže teď spíš dávám věci, které jsou akutnější. Čili teď se bude volit teda hlavně ten starosta Londýna a obecně se předpokládá, že to bude jakési referendum o vládě, na kterou jsou lidé hodně naštvaní a opravdu už jí utíkají. Asi minimálně je čtvrtina voličů už jim vlastně utekla vlastně dokonce k Reform Party a k dalším, potom jí utíkají další voliči. Je to ještě jako Rishi Sunak nakonec ukázal, že je snad ještě úplně nejhorším premiérem ze všech předešlých a konzervativci jsou velmi naštěni z toho, že zničili, že proplejtvali vlastně nějakých ještě 14 let minulých, že je v podstatě jakoby hodili do koše, že mohli udělat spoustu dobrých věcí a dost to nevyužili, takhle to řeknu. No, takže co se týče starosty Londýna, tak konzervativci nasadili proti Sadiu Khanovi kandidátku, ženu, tak uvidíme, jestli to pomůže. Hodně lidí v Londýně je naštvaných teď kvůli těm zónám bez emisních,
Takže to taky může Sadiu Khanovi uškodit. Je tam potom zvláštní balancování kolem těch propalestinských demonstrací, ve kterých se snaží Sadiq Khan balancovat. Takže uvidíme, co nakonec převáží, protože myslím, přijde mi, že hodně lidí už by ho vlastně ani nevolilo, ale nechtějí volit konzervativce a nikdo jakoby další tam takhle výrazný není. Takže se obávám, že nakonec to vyhraje zase on. Vlastně před lety to bylo zajímavé, že on už teď tohle období má takové zvláštní, protože, jak jsem říkala, tak v roce 2020 měly být volby, tedy vlastně čtyřletý mandát starostenskému končil, ale jak bylo to, jak byl covid, tak se zrušily ty volby, přesunuly o rok, no čili vlastně Sadiq Khan měl 5 let místo těch 4, jenomže oni vlastně to posunuli, oni mu to vlastně jakoby zkrátili. Tím, že to byl zase on, tak mu teďko zkrátili, čili vlastně ty volby jsou v podstatě v řádným termínu, že byly poté v roce 2021. Tam bylo zajímavé, že bylo v historii Londýna nejvíc kandidátů, 20, to bylo opravdu velmi vidět, že taky všichni vlastně čekali, že Sadiq Khan vyhraje jako s velkým náskokem a vyhrál s velmi malým, dokonce se, respektive vlastně bylo to nejasné, neměl dostatek, čili se musela volba opakovat. V té druhé už teda ho zvolili, ale velmi těsně a ten mandát už daleka neměl vlastně moc silný. Čili nadšenost ze Sadiqa Khana ani u Londýňanů, ani u toho takzvaně liberálního Londýna, i když u té liberálnosti bych dala trošku v úvozovkách, protože ono je vlastně tím třeba, že tam je v Londýně, jak to vysvětlit. V Londýně je hodně migrantů třeba z islámských zemích a tak. A ty jsou velmi konzervativní, ty fakt nejsou jako liberální. Jo. Takže ono to není úplně jednoduchý říct liberální, neliberální Londýno. Je to trošku složitější s Londýnem. Do toho se teď nebudu ale pouštět. Nicméně teďko uvidíme, jestli teda to překousnou a jestli se nezvolí konzervativní političku. Jakoby zavedení Londýna uvidíme. Uvidíme, já fakt vlastně nevím, jo. Netuším. Já prostě netuším. A to jsem ještě naposled minule tenkrát volila korespondenční volbou, teď už jsem se přihlásila, že budu volit normální volbou. Volby jsou 2. května, teda mimochodem, takže vlastně za týden a půl. Tak uvidíme. Tak jo, takže já vám potom kolem voleb vlastně budu i natáčet, co a jak veřejné mínění a pak vám vlastně řeknu, co a jak nějaké info, pokud tam bude vlastně něco zásadního nebo prostě vás jenom krátce tím zpravím a do jaké míry to bude políček pro konzervativce nebo ne i celkově vlastně, co se týče země, komunálek tedy. Tak jo, tak se mějte hezky, hezký den vám přeju a další video teda bude ještě další agenda o královské rodině. Pěkný den.